Začátek týdne bude studený, očekáváme oblačno až polojasno, místy i mlhy. Teploty v pondělí budou relativně vysoké, 18 až 22 stupňů Celsia. Další dny se bude postupně ochlazovat. Srážky by měly být častější a teploty dosáhnou maximálně 19 stupňů. Krajský soud v Brně definitivně potvrdil 7letý trest pro recidivistu Romana Dreveňáka z Jihlavy za napadení hokejisty Marka Melenovského z června loňského roku na jihlavském Masarykově náměstí. Melenovský tehdy dostal od Dreveňáka ránu pěstí, po níž upadl na hlavu tak silně, že přestal slyšet na jedno ucho. 23letý Dreveňák se na krajský soud obrátil, protože nesouhlasil s verdiktem jihlavského soudu. Letošní jarní a letní počasí sice bylo chladnější a deštivější než loni, ale postup ničivého kůrovce na Vysočině jenom mírně zpomalilo. Změnu ani v dalších 2-3 letech podle odborníků nelze čekat. Katastrofě v kraji vzdorují jen oblasti jihlavských a žďárských vrchů. Vysočina patří v Česku k nejvíce zasaženým krajům. To se příliš nezměnilo ani tím, že letos oproti těm loňským vyletěly pouze 2 generace kůrovce. Pro budoucí zdravotní sestry a lékaře je stipendium motivace, pro krajské nemocnice zase personální jistota. Stipendijní program, který v posledních letech nabízí kraj Vysočina, se osvědčil. Stipendia jsou určena pro studenty třetích a vyšších ročníků lékařských fakult. Stipendium je stanoveno ve výši 50 000 korun pro akademický rok. Toto motivační opatření je zaměřené na posílení zájmu studentů medicíny o poskytování zdravotní péče v nemocnicích zřizovaných krajem Vysočina. Od roku 2017 se do programu zapojilo už celkem 35 zájemců. Ve 73. dílu Otazníku si budeme povídat se ženou, která v mládí trpěla nadváhou. V 19 letech si vzala do hlavy stát se profesionální kulturistkou a její sen se splnil. Věra Mikulcová je držitelkou 2 světových rekordů a sklízí jeden úspěch za druhým. Co se týče té diety, tak jakoby plno lidí tu dietu nedává, je to prostě všechno v hlavě. Musíte to mít v hlavě srovnaný, vědět, že třeba teď prostě je období 4 měsíců, kdy se nenajíte, ale za ten výsledek to potom stojí a pak pominou 4 měsíce a vlastně se to tak nějak jakoby vrátí do normálních kolejí. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.